Krásný dobrý den všem, tady je Johanka, expertka na práci s temnotou a průvodkyně tarotem. Srdečně vás všechny zvu na zítřejší online výklad karet zdarma od 20:00, čili pondělí 11.9. 20:00 ve facebookové skupině Úzkost je dar. Jak to probíhá, co tam můžete řešit? Pokud řešíte otázky typu motám se ve vztahu, nevím, jak z toho vztahu ven, nebo co tam můžu zlepšit, aby ten vztah začal fungovat, bývá mi zvláštně, mívám úzkosti, nevím vlastně, co se to se mnou konkrétně děje, chtěla bych zjistit, co se se mnou děje, procházím psychospirituální krizí, dějí se u mě opravdu psychicky náročný procesy, který ani nejsem schopna definovat, co se vlastně se mnou děje, jenom si připadám prostě nejednotná sama ze sebou, rozpolcená. Po případě jsem se nějak rozhodla pro jakoukoliv věc a nevím, jestli jsem zvolila správně, nebo se motám v bludném kruhu, jakékoliv záležitosti, kterou řeším a nemůžu to prolomit. Například jsem v práci, která mě nenaplňuje, chtěla bych odtamtud odejít, nevím jak, nebo chci dělat něco jiného, neznám své talenty, nevím, jakým způsobem vykročit, nevím, jak vlastně udělat ten krok do prázdna, nebo řeším jakoukoliv jinou záležitost, záležitosti vztahové, vztahy s rodiči, vztahy se svými nejbližšími, ať je to cokoliv, nebo třeba někomu z vás se nedaří počít a nevíte, jakým způsobem to řešit, tak napište mi do komentáře odkaz a já vám pošlu odkaz na facebookovou skupinu, kde se mě na tohle všechno můžete zítra zeptat. Já se na vás strašně moc těším, opečuji vás 2 hodiny, celé 2 hodiny se o vás budu starat a bude mi opravdu záležet na tom, abychom každý jednotlivý dotaz, ke kterému se dostanu, rozebrali tak, abyste měli konkrétní výsledek. Takže pokud už máte dost takových těch výkladů na hromádky, nebo výkladů typu, kdo je osoba, co na mě myslí a tak dále a fakt chcete jít k sobě, protože ti, co mě znáte, tak víte, že výklady karet se mnou nejsou o tom, že vám budu říkat budoucnost, ale že vás paradoxně budu vracet do přítomnosti a k sobě, tak si napište o odkaz. Takže ještě jednou zopakuju, stačí mi do komentáře napsat odkaz a já vám pošlu veškeré informace. Moc se na vás těším a uděláme si zítra krásný čas. Mějte se nádherně. S láskou Johanka. Ahoj.